Ahojky, já vás zdravím dalšího dílku Peperadáje. V dnešním dílu, to je oba jedno, se vlastně připravíme na nový Copper update. Ježiš. A budeme si udělat velký sklep. Prostě jako ne sklep, ale víte, jak to myslím prostě. Prostě sklad, ano, sklad na věci. Dělala bych to asi tak, že tady teďka nic v podstatě nepotřebujeme. Hele, vypeklo se nám to. A tady si vlastně uděláme schody do podzemí a tady takhle bych to nějak vytěžila, jako pod tím. Protože nový Copper update by měl teďka někdy vyjít a tam budou nějací Copper muříčci, kteří nám budou třídit věci přímo do čestek, jakože si vždycky do té čestky dám jeden blok a ten tam furt bude a potom si tam udělám někde Copper čestku, kde vždycky budu vyhazovat bordel a oni to pak bude třídit. Jo, víte. Takže já se na něj potřebuji připravit a tak si tady musím dělat schody do podzemí. Jo. Takhle třeba, jenomže já nemám schody. Se mi to bude dělat dobře. No, to nějaký mám. Diamanty si nechám v inventáři. To si vezmu radši sem. By něco potřebovala craftit. Přistavím. OK, to rozhodně stačit nebude, ale to vůbec nevadí zatím. To chci udělat takhle, ať vždycky, i když půjdu takhle z boku, tak ať tam můžu takhle naběhnout. Jo, ale počkejte. Tak to mi to nevychází. Teďka takhle. Ale zase tady už... Ale jo. OK. Počkejte. Jsem to položila. Teďka jsem se... OK. Ironu máme hodně, fakt hodně. Tak já si tady vezmu tebe. A já poprosím timelapse. Z toho, jak to tady kopu.
a máme to. Takže sem bych dala nějakou vypekárnu a sem bych dala to. Enchant. Jo. Takže, důležitá věc. Ježiši. No, první bude fakt cobblestone. Tebe můžu otevřít. Dobře. OK, beru. Tak, sem si dám jako první všechen cobblestone. Tohle je teda hodně cobblestone, no. Opla, opla, opla. Počkejte, proč to prostě neudělám jako takhle? Tak jo, to bychom zatím měli, no. První. Čestka. Já teďka jdu pro všechny cobblestone, co máme. Hlínu. I guess hlínu. Takže reálně teďka jdeme pro všechnu hlínu. OK, zase by stačila malá čestka, ale uvidíme. Když taky zmenšíme, anebo tam dáme ještě něco, jo? Tak, jo. Teďka si tam dáme tyhle ty čestky, jako. Ale jinak normálně to můžu takhle z holounku otvírat, jo. Takhle. A dobrý. A tady to taky. V tom budu líp vyznávat, no, že to takhle to. Jdem to takhle nakřivo, je to hezčí. Ale zase jsme Minecraft, takže tak. Dobrý. Tady budou taky takhle čestky, takže i tady budou čestky, no. Všechno tady bude tak, prostě stěny z čestek. Abyste si to mohli představit líp. Takže, tak, a jdeme craftit čestky.
No, dobrý, vidíš, že to jde. Tak jo, máme to teda udělaný nějak. Teď si sem jdeme nanosit věci. Takže. Začneme. Počkejte. No, začneme tím, že je tady fakt opravdu hodně čestek, takže myslím si, že se musíme bát to dělat i odděleně. Určitě bych udělala irony, jako i vypečený, i nevypečený, to tam pak dáme ještě nevypečený, protože já když si tu koprovou čestku budu nosit i do dolů, tak já vždycky něco vykopu a dám to tomu teplíkovi. Jo? Takže, tak, kopr nebude potřeba na vykraftění samozřejmě. OK. Bych teďka tam dala tyhle step, protože prostě bych je tam dal, no. Takže počkej, tady máme irony a tady máme tohle. Potřebuji si vzít ty kůže od krávy, abych mohla udělat ty frame. Uhlí, na uhlí si určitě potřebujeme dát toho čestku. Tak to rovnou můžu vzít, jo? Jo. Tady? A tady. Potřebuju rozhodně vykraftit stykem, takže. Takže tak. Tak, dobrý. No way. Tak teď se stalo. Tak teď se stala extrémně vzácná věc třeba. Vážně před... Dvě hápka, ale musíme tam mít to vykelit, protože já hrozně moc chci toho koně. Máme vytěžený. Jo, něco mě napadlo na vylepšení našeho domu. Já jdu to teďka udělat, protože prostě chci to udělat. Ale teďka musíme si tam dát tohle, protože mi dá jako všechny tyhle druhy dřeva. Jakože i to. Něco bych možná i mixovala. Tady by byly třeba jako všechny saplingy. Chápete mě? Jakože saplingy všechny. Plně všechny saplingy, co mám. No nic, teď jdeme na ty krávy.
Takže, nevím, kolik jste toho neviděli, vypla se mi kamera, natáčení. A teď teda zbytek dělám v offscreen jako ty item framey a ty věci počkám na vás do dalšího dílu, jako nerozstřízení. A no, to by bylo pro dnešní díl z Capybara ráje všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like a odběr. Pokud nechcete přijít o další díl Capybara ráje i zvoneček. U dalšího videa čus.